Máme tady rozlučku se Svobodou. A netušil jsem ani malililinko, že se to slíkne úplně. Víš, jak jsem ti to říkal, darovaný stripterce na míry nekoukej. Jseš prdol. Ale žádný mlácení. Hej, teď jsme měli a už nás perou, jsme přiči. Oni furt tě poznávají lidi prostě, jo? Dobrý den, prosím vás, my jsme vlakoví panicové. Stoune. To tam sypem drobenku na bábovku. Přijeďte, vítajem, já jdu to, když tak zastavit vlak. Je to zacinkalo. A mám pro tebe překvapku ještě jedno. Cože? Jo. Ty byl takový nervózní furt. Fuck jo. Bude, no. Co bude? Víš, co bude, víš, co tě čeká? Jako na správný rozlučce se Svobodou. Mrdání. Oh, jo! Mrdačka! Pořádá mrdačka! Ale tě nemůžu. Právě, že ty ještě můžeš, až příští týden už nemůžeš. Takže musíme jít do Pergoli, že se tam posadí. A počkáš si na svou vyvolenou. Jseš nervózní? Jseš, vej, ty už jsi byl včera. On tady celou dobu chodí a furt říká, hej, vy jste z ní všichni v píči, to bude dobrá, to je dělo, ty vole. On vůbec neví, že ten striptease je XXL. Máte se na co těšit. Všichni ty chlapi, co tam s náma jsou, tak se mají taky na co těšit. A chtěl bych tady ještě jenom říct, že to mám z bunnies.cz, jako králíci v množném čísle. A přijedu i k vám s hezkým striptýzem, s veselým striptýzem, s XXL striptýzem. Tak jdem na toho jogurta, když je ten apríl. Ty si to nepamatuješ? Moc ne. Nevěděl jsem, že to je až tak hrozný, jak to vlastně bylo hrozný. Ale ráno, když jsem viděl to video, tak jako já jsem z toho byl celkově jako hodně deprimovaný, já jsem fakt nemohl se na nic jiného, ale... Jako přes noc nebo ráno? No, furt. Mě to běželo furt na očích, jako byl jsem z toho lehce v šoku. A běželo ti na očích třeba i to, jak si ji plácnou, nebo? Ty piču, se jediný, co se pamatuju, tak jenom takhle, vole. Ta se sekla, nevím, asi prdel, nebo co to bylo, něco takového uschromážděného na jednom místě a mělo to uprostřed čárku. Já vím, že to byla jenom hromada bordelů. Jsem nevěděl, že lidi můžou jako takhle vypadat, já asi nechci být ani starý. Jako my to samozřejmě nemyslíme zle, že jo, ale prostě tak to jako je. No ale nejhorší je, že... mi psal ten týpek, co to jako pořádá a co se o to stará z toho bunnies.cz a jako úplně si nepřeje jednu věc, aby si psal. Jako od toho to nedělá prej, ty lidi tam mají přijít, udělat show a tím to prostě končí, ale nemá se to tahat jako dům. No já když jsem viděl všechny ty výrazy těch lidí, tak jsem si říkal, ty vole, tak to bude nějaká úplně mega kunda, že jsou z toho všichni vypleskaný úplně. Ty nevěřícný pohledy, jako že si říkali tyhle, to já jsem si říkal, ty vole, tak to ani jako nechci vidět, že jo. Proto jsi si říkal, když jsi začal masírovat Venca, tak si to užíval. No, tak jako Venca byl ještě fajn, ty vole, to jsem si říkal, ty ručičky, paráda, říkám, Vašík, ty vole, nevěděl jsem, že to je Vašík, ale bylo to příjemný. Ale pak jakoby, když to začalo všechno, to peklo. Tak prostě jsem si, mě stačil ten jeden dotek, že jsem chytil tu ruku, ty vole, a tohle to bylo až moc plný, přelásky plný. A netušil jsem ani malililinko, že se to slíkne úplně. Ale byla odvážná, jakoby, ty vole. Mě bylo jednu chvilku mi bylo jakoby líto, víš co, já jsem si říkal zrovna, v jaký situaci musí člověk být, aby dělal tohle, ale... Já taky. Ale chvílema jsem viděl, že si to užívá docela, že jo, se usmívala, jako, tak asi říkal, no. Dělá to prej 20 let už. No a tak je to za náma, zvládnu to, musím teda říct, že si se toho uchopil bravurně. Tak snažil jsem se, víš co, zase jsem tu paní nechtěl úplně potopit, že jo, protože přece jenom se snažila, zase taky dost snažil. Snažil si se perfektně. Takže zkrátka teď, když to zpracuješ, tak po dvou dnech. Jsem z toho furt úplně stejně v prdeli, jako já ti říkám, že to mám prostě na očích a jako tohle to. Se prostě nevím, jestli se to mělo stát. Každopádně jako tohle to byla hezká pomsta. A jako čekal jsem všechno, ale tohle fakt ne. Ale vem si, že my jsme to měli domluvený, že tě měla vypít. Fuj, mě na mé bolí péro, když si vzpomenul na tu hubu, hej, která prostě neměla ty zuby, je to bylo jako... Víš, jak jsem ti to říkal, darovaný stripterce na míry nekoukej. Furt nevím, co chci, ale už fakt vím. Co nechci. Takže si přišel domů, dal si své budoucí ženě největší pusu na světě a bylo. Jo, lásko, miluju tě a jsi nejnádhernější.
Protože to jedeme? Pro Hraloka V115. Takže ještě tady je jako taková malá vsuvka v rámci vědy, že já jsem prokaučoval to, že jsem byl celý večer střízlivý a na konci jsem si nevzal tripa, abych teda tu noc měl aspoň veselou. Tam měl 1,5 tripa, víš co to je? Prostě to je hodně na to všechno, co jsi měl. Ale zkrátka nedělejte, takhle. Neměj striptease XXL 63 let plus a 2 hodiny na to si dej tripa, protože to zažiješ podle mě tak 10krát ještě jednou a ještě intenzivněji. Yes, I listening you. 17.6. Benedict Music Open 2023. Já moderátor. Tak to jsou neuvěřitelné zprávy. Dobrý den, hodíte mě na inku, prosím. Jo. Krásná barva, je tady hodně práce, já vím, jako možná trošku, no. Ale se strašně dokupí, jak to bude dobrý. Vy máte servis z roku, z jakého roku? 68. 1968 Mercedes. A tady máte čísla na servisy třeba do Helsinek, do Říma, samozřejmě Salzburg, Madrid, Lisabon, Lucembursko je Litva, myslím. Asi. Jo, ty nevíš, jaká je pravá, jaká je levá, ty vlastně. No, do Velkého kopce na jedničku, do Velkého kopce na dvojku, v městě na trojku a mimo město na čtyřku. Pán kouká nostalgicky. Jo, co mi líbí, že když tady ti vyjdeš, tak ty lidi fakt čumějí. Chci si dát na ten volant ještě takovej ten jo. Zámek. Středa je? Ne, který? 10 až 22. Jo, zavřeno no. Mohli jste mít všechno, nebudete mít nic. Dobro, to vodí strašně. Jo. Jde za kopama. A podprsenka tady, šup dolů. Já jsem se na to taky nechtěl moc koukat, no. Je to sušina trošku, jinou jsem mi to zvědavala. Jo. Jako mě to nechutná. Jako já to s ním asi, to neříkám, že ne, ale to je jako hodně špatný toto. Všechny tři ty jídla se, bo ty tři polotovary se ohřály a dali se na jednu hromadu. Fuck Poland! Konečně pátek, hele, to bylo z tý auto, škoda, že to nestihl zabrat. Byl tam krteček a byl tam velký napsáno, s velkýma písmenama. Tam bylo konečně pátek. Konečně pátek. My jsme před pár hodinama přijeli z Amsterdamu, ten se vykoupal až teď. Jo, jinak hej, víš, co mi došlo, že my z toho tam jsme dělali ten závěr a hlavní téma teda bylo, že jsme se nekoupali, ale teď no. Si lidi řeknou, a proč jste se nevykoupali, když tam byl jako, když je tam sprcha v tom karavanu. A my jsme byli líní, že jo, nechtěli jsme jenom prostě jako no, nechtěli jsme teklo i plácat. Nechtěli jsme plejtvat vodu, kdyby jsme se potřebovali vykoupat, ale my jsme se nepotřebovali vykoupat, protože to nebylo tak nutný, že jo. Úkol číslo 1, potřebujeme Ademlu. Úkol číslo 2, máme vzadu pasy, ale musíme je vrátit. A za třetí jedeme pozdravit kamaráda do Prahy, protože má dneska ve svém studiu nějaký mejdan, tak mu tam chceme říct ahoj a skalibrovat se. A další věc, čtvrtý úkol, přijet včas, protože za pár hodin zase jdeme jezdit tou Máňou. Jdeme do muzea veterání Litvínov, což je tady u nás v Litvínově parta lidí, kteří tím jako žijou, mají tam moc hezký, zítra mají slavnostní otevírání. A oni nám půjčovali Máňu, dobylo, nebylo? Ano, těším se na Mašku, jenom se nesmím moc ožrat. A další úkol musíme koupit šampus. Víš, že jsi na dovolenou a připravíš jasný. Se na to? Víš, kam jdeš, budeme si nabíječku, slipy, všechny ty píčoviny. Ale když to nemáš, a seš prostě mimo domov, tak seš ve stresu z toho, co doma. Protože nejsi doma vodil snáhle a neplánoval jsi to, že tam nebudeš. Víš, kytky nejsou zalitý, zvadly mi kytky kvůli tomu, řízky se, no, sežral jsem je, ale chlebíčky rozmočily. Prostě byla to strasti plná cesta, takže z toho jsem byl ve stresu a proto vypovídali emoce. A teď už je to dobrý, jsou pryč všechny nemoce. A ještě tady máme rychlou malou suvku, protože já jsem na to myslel taky včera, když jsem přišel domů, že jsme chtěli říct, že to holandský hulení je nic moc. Jo, myslím si, že Češi máme lepší. Bylo to takový, jsme říkali, horská dráha, že prostě jenom to udělalo. No. Že si řekl, je, to je hustý, to je blbost. Premiéra. Doufám, dostává. Že se to tam dává s lahvema, že se nemusí posílat lahve zvlášť, ale snad ne, ne. Čas, vente si toho kozla. No nechcem, víc jsem peníze za něj. A to je jenom mé, tady to je koutek pro anonymní alkoholiky, co vracejí basy, ty vole. No jasně, my nakupujeme no, proto, tady, aby... No tak vydržte, tak se k tomu dostaneme. Tohle stálo 280, ty dvoje 90. To jsem vám teď vrátil, 460. Ale ty lahve, vy jste to ona dala do toho. Jo, no to jo, ale teď jsem vlastně dostal 640 minus ty pletence no, a pak to teda dělá těch 587. Můžu udělat v tesku vedoucího? No, jste skvělý, měl jste trpělivost, ale jste fajn, měl jste trpělivost a zvládli jsme to společně. Naschranou, to máte na kafe. Ne, to máte za tu trpělivost. Ty vole,
takhle seš 2 kila mínusu. 8 litrů vezmu, to stačí. Ty krávo, tam je natříská, no. Tady to byla naše striperka teďko. Ale to je dobrý, co? Pěkný režim musí být. Bez cenzury, tady to je bez cenzury. Prostě mi asi udělá Silvestra, ty vole. Jak tě to napadlo, ty vole? Pojď, jdem, ještě dáme ruce, pojď, úplně to poker, pojď. Já to prodám za 7,5, nebo já mám týpka, pojď. Týpka. Fakt to chceš, jo? Dej to takhle sem, otazník, pojď. Mega smrát, jak zmrt. Otazník, ty ale ne na mě, trpěl, pojď. Ty vole. A teď mi kápni tady na telefon. Ne, vůbec Ježíš, to neudělám. Ježíš, jenom tady na střed. Nebudu to dělat. Proč? Tak dobře, tak mi tady dej 3 pruhy, pojďme. Dělej. Pojďme, dobrý pojď, den, pojďme na to. Pojďme. Pruhy jsou holdiku, těžký. Pojď, neboj. Jo, jde, ty pičku. Já, škoda. A kde jsou krvoště? Mikina vidím. Ne, dobrý. Máme nějaký žapesný. A začíná ohňostroj za 3, 2, 1. No, je půl osmý a za 2 hodiny musí být nastartovaný s Máňou v Litvínově. Ježišmarja. To je zase ty vole, my, co jsme odjeli do Amstru, tak jsme se vlastně vyspali jednou. Se nám to nějak protáhlo, no. Máňa za 3, 2, 1. Čau Máňo, ty stará vojno. Jsme právě v Litvínově, muzeum veteráni Litvínov. Víkend je otevříno, moc hezký i selský dvorek. Čau. Tady máte klíče od naše Máni. Dobrý den, dlužíme. Ty máš hustý vlasy. Cítič. Brzda spojka play, dobrý. Ráda. Díky kluci. Mějte se zatím, hezký den. Ty vole, to přijde fáze nakopávání. No, ty vole Máňo, to mi nedělej. Opucuj si ty boty, ale. Ale, slyšel jsi? Hezky je horší, tady to starto. Nejdem to udělat radši do zádu, já už si nepamatuju, jak to bylo, ale... Máme to udělat zádu tím fíglem, nebo? Ne, dá se s tím přijde. Jo, takže dobrý, takže to musí. Je ohřátá. No ještě není, asi. A jo, ty máš hozený sítič. No, mám. Tak mám ho vypnout. Zkus ho vypni a jenom, jak začneš točit, prošlápni plyn. Dobře, ty. No jo, no, pan domácí, no. To je vidět, že jezdíte jenom moderníma autama. No, přesně, no. To jo, no. Přesně. Teplota, vole, rychlost. To pořád nevím, k čemu je. Mařka, ty mi dáváš dneska, ty vole. Šťastnou cestu si přejeme. No, teď jsem to chtěl říct. Hezký ten golfík tamhle. No, a tady ten Mercedes je pěkný. Hej, teď jsme měli, už nás berou, jsme pěkní. To máme tady uzavřený, je to dobrý. Jsme dobrý, to je velká akce. No. Už máme uzavřenou i silnici, jak Dominik. Že jsme tady možná nejmladší. Jak Dominik, to je tady nejmladší, ty. Ty víš, jo. Cítíš spojka brzda plyn? To nemáš ty zrcátka, ne? Ani to si ani nemůžeš jít na strany, ty ne. Nevíš, že jenem Spanělku, kurva! Tak jaký to je poprvý jet, Spanělku? Dobrý. Po těch letech už se mi stejskala holka. Oni furt tě poznávají lidi prostě, jo? Prostě to je jako celebritka tady. No ale vem si, teď jsme jeli tím karavanem jakože luxusním pro 4 lidi a tady tím, kdybychom tam jeli do toho Amsterdamu. Ty vole, to jo, no ježiš, to by byla dlouhá cesta. Prostě každý na tom místě, mu to chcíplo. Pavle, držíš se? Hej brácho, brzda. Na to. Ty, cítil jsi to zrychlení? Chlapi mě varovali, že jsem to kupoval, říkali hlavně jezdí opatrně Jaroušku, protože to lehce přišlápneš plyn a letíš tam hned. Ale tady se natáčeli ty švestky, ne? Jo. Tady jo, to ty policajti, jsou pěkně slavný. Vždycky, když přijdu do hospody u nás, tak chlapi prostě jim tam kupujou pivka. Mám mu zatroubit, má jo? Má radost? Já mu zatroubím.
se netvář. No. Mně se líbí ta jeho paruka, má tu ofinu tak hezky sestříhanou. To je moje, já jsem si to nechal jenom podle vzoru to. Je, tady ta autodráha, Carrera. Jako je to tady hodně do detailu, máte tady co zkoumat, protože to tady asi stojí za to, abyste zastavili si ze z okolí. Hele, a to je zrovna ono tady to je ten Mercedes, ve kterém jezdil Hitler. Jo, to mi říkal, že jezdil Hitler tady v tom. No. To musí být na světě, píšu to tady, takže to tak musí. Hele, spotřeba 20 litrů, to dobrý. Není pro velký chlapy, jako jsem já, no. Takže Tatrovky, tu. Retrokolo. Tyve, ta je hezká, viď? Škoda 110 R-ko. 66 600. Každý rok tady přibude prostě něco. A je to víc a víc jako propracovaný. Čau. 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 No zdar. Teď přímo prostě chrochťo. Čau chrochťo. Takže počkej, šampu jsme dali, adeptu jsme dolili. Silvestra jsme s Michalem oslavili. Cením, že měl on někde přímo na 12, na půlnoc. To jo, jako byl nebylo zpoždění, to už to je jasný, jo. Čeká nás ještě něco tady ten měsíc? Regenerace. Necháme se překvapit. Čověče. Yeah. To už je sporták, no jo. Laurina Dement. To poznáš, viď? Kdo? Laurina Dement. Nevíte někdo o nějakém pohřebáku, který byste nám mohli půjčit do jedné scény? Jo, třeba takový nějaký. Ne, moderní, jakýkoliv. Ale teď se momentálně loučíme z Muzea veteráni Litvinov, který je otevřeno víkendy. Možná i víc, stačí na jejich Instagramu. Naštěstí to tu. Děkujeme jim za půjčení, Máni. Jo, Ořka byla super. Tak viděl jsem, jak jsem to dělal zkušeně už. Ty jsi se zapřel, zaplou se, ale. Já jsem se chytnul zadkem. No jede to za 57 minut. A musíme zaparkovat a najít vůbec, no, jakýho horší, nástupiště to jede, že jo. A já doufám, že ho ne v tom vlaku. Stejně už to bude mít zpoždění, že jo. A tak pojďte, my vůbec nepospíkáme, ne, ale jsem unavený. Teď už to ne, jak jsem vylez, ale necem, seděl jsem na hejzlu celou, no, to mě celých 15 zbylo, minut, já jsem stával v 8.05. No a ještě zkus v rychlosti říct divákům, co se stalo včera večer. Včera večer jsme měli schůzi, debatovali jsme už o životě a tak. A no, v 11 hodin, před 11. jsme si dali pár hub, co se nazbíralo v létě. No, ale nic jako ne, nic, ne to, no. Jenom tak jako na zábavu. Byl takovej volízlej, ale my nic. No nejhorší je, že my jedeme teda na 6 hodin do Drážďan se Stounem, protože má narozeniny. Musíme mu tam splnit nějaký přání, ale on si neřekl co. No každopádně jedeme teda, hele. No, tady nejedeme, jo, vlak jede tamhle. Do hejzlu. Yes. Zaparkovali jsme na nástupiště 9 a 3 čtvrtě. Ono to jede, počkej, v 9 a 3 čtvrtě vlastně. No, takový kouzelný čas. Hezky. Dobrý den, prosím vás, my jsme vlakoví panicové. Jak se dostaneme, nebo hledáme vlak do Hamburku? Prosím. 9.39, nástupiště. Dobrý denky. How are you? Já vás poprosím jednu Paganini šunka se sejrenkým. Paniny, jo? Paniny, jasný. Ale to je on, vole. Hamburg. Tady ten most jsme, přátelé, přelezali. Já bych ho přejezd na kole. Můj ex-fotr to přijel na kole. To se dá. Jo, tady, vole. Stoune. Tady je, ty vole. Za roku. My jsme se tady vloudili. Čau. Ty vole, my jsme to zvládli. To bude tak, ale. Ale tady si asi Johnta neubalíme kuchnou. Asi ne. Přejedeš Vášu, ne, pak jsme. Já bych se rád přejel. Tak tak. On by se rád přejel. Tak tak. Včera to nevyšlo večer. Tak. Jeden z nich hraje kripl a je se mnou a druhý je kripl, druhý to nehraje. Ještě jednou, jakže se máš? Že v práci na hovno, ale zvažuješ, že budeš nechutně slavný influencer, ale s kriplem je vždycky sranda. Hej, to jo, no, teď jsem předevčírem byl u jednoho známého, který jezdí na takový čtyřkolce, ale dvoumístný velký. A má to daný taky, ruce mu fungují třeba na 30%. Jo. Ty vole, letěl s tím jak hovado, ty vole, blázen. No já říkám, každý z vás je jeden, je něčím, vole, výjimečnej a něčím určitý magor, ty vole. Jí nejedem na černou, prostě jedem fakt legálně, ty vole, to je divný, prostě nedělá nic. To se mi nestalo, no. A z toho má narozeniny hlavně, že jo. A ty nemáš přímo 28, máš 28? No, mám, vždycky, no. No a nějaký přání? To je vlastně oslava, ty vole, méně, nekrojíme nic, jo. Ty máš narozeniny, jo? Ty máš.
Ty máš dneska narozeniny, jo? Narozeniny, jo? Hodně štěstí, zdraví. V němčině. No a přání nějaký, co bys si přál v Německu? Nevím, to jsou náročný dotazy tohle. Náročný dotazy, prý náročný, chceš něco, no to je náročný. Jo, je, vole, tak já jsem rád, že spolu takhle se vidíme zase. No to zase nemusíš rád na city, bo ty máš tu výuku, koukám ty vole, ty máš tu dětský. Já jsem koukal, je. Hezky bílý, to bude škoda, až ti na ně šlápnu. Já mám právě panoramata rád a tohle co jsou ty, tohle co je český Švýcarsko. Víš, že nesmí řídit vožrlej. Tady to známe z motovlogu, Joši. Ten nádherný. Já na tebe toho pažanta vyleju dneska. Jsme tu? Dresden? Hlavní nádraží, tady mají hezký nádraží. Ale chtěl jsem říct teda, že Stone, aby mohl cestovat vlakem, tak musíš 48 hodin dopředu si objednat vystupování přes plošinu. Tak pojď. Pojď, pojď. Ty vole, máš to úplně na centimetry, bráko. To je dobré. Já tě naučím jezdit na čtyřkolce, vole. Odvezte ho někam daleko. Do Hamburku, takhle. Do Hamburku. Počkej, počkej. Ne, ono vždycky ten ti věru, ty víš. Dobrý, teď už to půjde. Teď půjde až dolů. No mu říct, že ti dluží 2000 euro. Tak jo, děkujeme za zničení pneumatik, čau. Žádně, komu do řízení, chápeš to? Jdu rozkopat ten automat z taky tady. Já bych dal kafe, bylo brčko a pak se uvidí. Mám dát závod, tamhle má vole chodítko, borec. Jsme tady, welcome Dresden. Takže, tamhle to je jeden z nejlepších kebabů Draženech. Tady v tom TK Maxu jsem měl kdysi skoro sex. Tady na té značce ukazují, že máš jet tam. Ty vole, jak přidal. Teď se zasekne a skončí v té řece až. Já i Stone, ty vole. Je to bazec, vej, postavený. Takže vedký hulí, jo? To je lékařský, já mám kvůli očím, víte, jak prostě mám problémy s očima. Ne, ale řekli jsme se, tady bojíme zapálit brko v centru, ale to je vlastně pro Stoneovo lékařský účely. Jo, vole, zase mě jenom zneužívá, ty vole. Čura. Než to prosím vás, potřeboval bych pomoct vyhulit brko. Takže chtěl jsem vidět vodu, tu jsme viděli, první taky. Úkol splněn. Druhý, že jsem chtěl nějaký dobrý místní kebábek. Já si jako myslím, že tady to s tebe musí trošku asi vyklepat duši, ne? Red, no go. No go. Ale už je zelená. Green, smile. Smile. Pojď, já tě dole budu chytat jako v říšním tanci. Situace je taková, že tady tak posledních 30 minut hledáme currywurst. To má narozeniny, má speciální přání, hledá něco, co tady není. Já ho neměl ještě currywurst. To ti bude chutnat, no jestli máš rád curry teda. No, takový na slávě prostě klobása v omáčce, jo, a k tomu prostě buď chleba nebo hranolky. Jo, je tam mladáček. Hezky se sodama. Parádička. Je to ono, máme to, ty vole, našli jsme to. Takže chceš pivko? Jo, dám jedno pivo. Že budeš jezdivo žralej. Ještě vám rychle ukážu dvě krásný stroje. Jeden jde tady nalevo a druhý stojí tady napravo. Ne, jako co tomu říkáte, Joši? Co tomu říkáte, Joši? Dva dváci a předek. Ty kokos. Ta barva je moc hezká. Ale je to kombično. Ale není nic víc, já to chápu, ale... Hranolky normál. Hranolky normál. Ale my ne normál. Thank you so much, thank you. Prosím. Vrát to hezky, ne? Chtěl jsem říct, že máme splněný druhý úkol, ty vole. Jako jo, je to dobrý, no, ale... 4 z 10, ale jsem rád, že jsem to dal. Jo, má vychytávku už. Kolik jsi měl včera těch plzní 8, jo? 6. Chtěli bychom do Drážďan. Lístky drahý, jak to vojebat, vole. Jo, vememe sebou nějaký. Toho kripla, vole, najednou se nám hodí, budu dělat, že ho znám zase, vole. Kde zas byl do prdele. Teď mě potkalo pár lidí a třeba ty si říkal, je, ty jsi docela malej, tě vydech si vyšší. To jako jsem si zvyk. A teď za mnou přišel týpe, říká, hej, ty jsi úplně mega starý. A v těch videích vypadáš ještě starší. Má zásek, kámo. Nemám zásek, porovnávám to, ne? Nebo líbí se ti tady nějaký? No koukám. Jako správní chlapi, přes 30 let všem, jdeme do lega. Hello. Hi. It's in a GoPro. My friend looking. Oh yeah. Yes, hi. I always wanted to get a GoPro for like fishing videos. Fishing videos? Yeah. Really? Yeah. I love fishing. Here in Germany? In Germany, fishing, yeah. Or Norway? No, Germany, Dorka, yeah. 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 And how bigger your biggest fish? I
This I one, got, like this? I got like a, not that big, like a 6'68" like 6'68". Yeah, I usually fish for like fish I actually eat, right? Like Já vám něco řeknu, jo. Já vím, že jsme starý, já jsem vyrůstal na Legu, miluju Lego. Chci jet přes Dánsko i podívat se tam, ale měl jsem vlak, když jsem byl malý, mám ho ještě někde na půdě prej pro vnoučata. Mám ale Duknu, Panigale, hezkou. A pak jsem na Vánoce koupil bráchovi auto návrat do budoucnosti, to, co mám vytetovaný DeLorean, že jo. Já ho dal bráchovi a on mě dal krotitele duchu auto a já to nevěděl a dali jsme si to navzájem a nevěděli jsme to o sobě a brácha je starší o 5 let. Takže to bylo takový hezký a nedávno jsem jí složil. Já bych chtěl tady Titanic, abych se po každý rozbrečil, když se podívám na poličku. Lega jsou prostě skvělý, ale ono fakt ten čas u toho trávený, u toho skládání byl skvělej, ty vole. Hele, stará hra, konzole, jo. Tady máš Nintendo, brácho. Ty krávo, tady nevím. Jo, no, takže se zpátky do dospělosti. Hele, vy se nezdravíte třeba jako motorkáři. Nemáte nějaký pozdravy. Víš, že prostě motorkářů je prostě tři prdele a zdraví se všichni a prostě třeba jakoby lidí na vozíku není tolik. Koupací, no. Dneska, jo. Kubičkový. Hele, footlocker konečně. Yeah. Tady. Mr. Do you have Jordan? Jordan? Yeah. Nike. Suit? Nike Jordan suit. Takže měli jsme třetí úkol, ten je napůl nesplněný, ale domluvíme se, že to objednáme ve vlaku přes internet, to jsme jako mohli. Jdeme se najíst kebabu, ale předtím máme ještě nějakou nevyřízenou práci, musíme ji někomu ubalit. S tou nepotřebu tvojí pomoc. No. Mám plán? No. Tady jsou zákony placený, ale je tady zákon pro invalidy na zazvonění. Jestli bys mohl... Takže já půjdu jako tvůj... Jestli bys mi půjčil vozejk. Tyhle, Honzo, to tam sypem drobenku na bábovku. No a my si jdeme skalibrovat. Jak jsem byl nachcanej, to jsem se vysypal do boku, volá, vyjel jsem úplně... Mě museli nakládat policajti, volá se ve 3 ráno. Ty kráso, hambati. Ale s tou nesláně, kdo dole bude dřív? Máme tady první závod, Dresden Cup. Nabíjá rychlo, přijíždí si ho zprava, využívá systému DRS a propaluje cílovou. Plníme další úkol. Je to náročný a je to kebab. Bitte, zweimal durum, mit Käse, one beef, one chicken. Yes. Zweimal durum, one chicken, one beef, mit Käse. Thank you. Thank you, man. Thank you. 8/10. A to jsem jako hodně přísnej na kebaby. Po tom kariburstu si musíme spravit chuť. Tam je napsáno Báčanou, ale Strehen. Ne, prostě není to prdel cestovat, ty vole. Ne, my to nestihneme, jo. No to říkám. Dělejte, musíme. On má objednanou plošinu Stone. Někoho od nich a zeptat se, a to jako hned, protože to jede za 4 minuty a my nevíme, kde jsme a odkud to jede. Hlavně, že máme pivka, vy teda, vy, že máte pivka. Jsme měli vypít předtím, aby jsme byli chytřejší. Mrs. Please, where train? Praha. Where is train? Bahnsteig 1. 1. What 1? 1? Ale where? This at home. Upstairs. This. Home. Up. Že days up. OK, thank you. Nahoru. Nahoru. Nahoru musíme. Přijďte, vítáme, já jdu to, když tak zastavit vlak. Zavírajte jak v Jurském parku do klece, ty vole. Happy birthday. Birthday, happy. Born today. Já si skámoš. Je to za cinka. Tyhle, zvládli jsme to, je to dobrý, ale to je pozitivní. Tak Stouníku, měj se krásně. Ale taky díklo, čau. Měj se hezky. Taky. Happy birthday. Tík, babci. Ty vole, ne, takhle už ne. Tak čest. Mějte se krásně, čau. Tak se mějte krásně, všechny bonusové scény na Hero. Jsou tam kozičky různý a... Hero, a stojí fakt za to, jestli tam jsou ty, co myslím. Jo, jsou, no. Tak ty stojí za to. To si zaplaťte. Takže to dnes byla dubní seance. Čambáros. Takže ty jsi vlastně oficiálně první člen Zero Zero, který vyhrál motocross a ještě ho vidím osobně. Tak jak ji vytáhnete z garáže, tak v té garáži nechte všechno, co v té hlavě máte a myslete na motorce jenom čistě na tu jízdu. Pravá a už levá, hlavu a motorku. Musím ho vzít, zkontrolovat technickou. Budíky nás toho nezajímají, to nás rozhodí. Furt dozadu až na ty stramy, kouká do dálky, to je ono. Postavím se a kolenama si držím motorku pořádně, to je ono. Kolenama si to držíš a díváš se pořád před sebe. Nikdy nevíš, kde co budeš přijíždět, jak široký to bude. Motorku znát ve vyšších rychlostech i v těch nižších. Ze 70 do 20 metrů. Připravený prsty. Jo.
a už se díváš za zatáčkou, kam jdeš, přidáváš plyn, je táhla, pořád tam máš hlavu a už ji točíš na druhou, to je ono. Takže ve finále ten, kdo tady má nejvyšší kubaturu, tak to odsede nejvíc, no. Pár let na to koukám, na to erko, ty vole. Jo, ty jsi to vlastně vyválel, ty vole. A nebylo to moc, ne? Ne, jenom totálka, škoda 210. Oliver Koenig, nazdar! Takhle, když padneš, tak počítej do 15, pak teprve vstávej, do té doby ne. Dohodli jsme se na tom, že... Takže vlastně dáme společný video. A jako nemyslím ve sprchách nic, normálně já, jako lidi, vole. Já, dobrý. Tak jo. Aby ti zase nezablokoval.